Bavili jsme se o těch třech důležitých složkách toho procesu, jak se to dělá. Bavili jsme se o etnografickém přístupu, bavili jsme se o té transformativní síle designu, bavili jsme se o té semiotické perspektivě, která říká, že značka a design musí něco znamenat. A tam se osvědčil přístup, kterému říkáme narrativní perspektiva, vyprávěcí perspektiva, která nabízí odpověď na otázku, kde se bere smysl, kde se bere ten smysl, který potom budeme do značky kódovat. A tohle je náš hlavní hrdina ve firmě, pan Viktor Frankl, psychoterapeut, psycholog, analytický psycholog. Někdy se mu taky říká zakladatel třetí vídeňské školy psychoanalýzy. A je to člověk, který tvrdil, že to palivo, na co v životě fungujeme, je význam, je smysl. Ta třetí vídeňská škola psychoanalýzy se tomu říká, protože Frankl přišel po Freudovi a po Jungovi. Jak jistě víte, Freud byl ten, který tvrdil, že ta energie, na kterou v životě jedeme, se bere někde v našem nevědomí a že v podstatě je to naše libido, je to naše pudová stránka, která nás pohání vpřed. Pak přišel Carl Gustav Jung, řekl, že to něco není libido, ale že to něco je to kolektivní nevědomí a archetypy, jako nějaké univerzální příběhy v našem životě, které dávají život osu. No a od toho byl už jenom krůček k Franklovi, který měl pacienty z řad bohatých, mladých lidí v New Yorku a v celé Americe, kam přišel po válce, kterou přežil v koncentračním táboře, a oni za ním přicházeli a říkali, já mám všechno, já mám peníze, já mám uspokojivý vztah, mám skvělou práci, ale nějak mi chybí v životě smysl, chybí mi to, celé mi to nezapadá do něčeho, co by dávalo smysl. A on je začal tím smyslem léčit, začal je léčit tím, že jim pomohl najít vlastně nějakou vertikálu toho jejich života, pomohl jim najít smysl. Myslím, že ta průprava v koncentráku mu toho hodně pomohla, kde on ve své memoárové knize a současně profilové knize, kde představuje svůj přístup, The Will to Meaning, vůle ke smyslu, mluví o tom, že on viděl v tom extrémním prostředí koncentračního tábora umírat lidi ne proto, že by měli nedostatek potravy primárně, nebo že by trpěli nemocemi, ale že zdaleka největší a nejhorší faktor, který měl vliv na to, že ty lidi se opouštěli, bylo to, že přestali to celé vnímat jako smysluplné. Přestali buď myslet na útěk, nebo přestali vidět světlo na konci tunelu, kde mohli třeba doufat v to, že to jednou skončí. A ti, kdo už tu naději ztratili, tak ty umírali jako první. On založil školu, která se říká logoterapie, což není léčba logem, ale je to léčba smyslem. Je to docela zábavné, že existuje něco, čemu se říká logoterapie. Ale pro vás to v podstatě je léčba logem. Jestliže budete schopni do vašeho loga kódovat ten smysl, a pokud se v tom ten klient bude schopen vidět, tak vy ho vlastně tím logem vyléčíte. Vyléčíte jeho firmu z celé řady neduhů. A budete tak důstojnými pokračovateli Viktora Frankla a jeho terapeutické praxe. Jak to tedy děláme? Jak hledáme příběhy, jak hledáme smysl, který potom Lubír třeba designuje do loga? My k tomu používáme systém archetypů. Setkali jste se někdy se slovem archetyp? Kdo se setkal se slovem archetyp? A kdo setkali jste se? Jak jste se s ním setkali? Kde jste o tom četli? Nebo studovali jste Junga, nebo jak jste se k tomu dostali? K archetypům. Psychologii. Přesně tak, ta nejznámější definice toho pojmu pochází z psychologie, pochází od Karla Gustava Junga, který hodně o archetypech píše a píše o archetypech, psal o archetypech jako o univerzálních příbězích, které kolují v naší civilizaci a které dávají nějakou osu tomu, co prožíváme.
V zásadě Jung tvrdil, že jsou to věci sdílené, že jsou to příběhy, které jsou tak strašně hluboko v tom, do čeho se rodíme, že jsou nám všem společné, že je to něco, co nasáváme s pohádkami, co se objevuje v populární kultuře, ve filmech, ve vztazích, ve všem, co kolem vidíme. A že jako takový sdílený obsah mohou být nějakou univerzální, kterou mají lidi společnou. Jestliže platí, že tyhle univerzální příběhy jsou schopny nás nějak v životě orientovat, od toho už jenom kruček k jejich marketingovému využití, což se stalo někdy v roce 2003, kdy dvě dámy, Margaret Marková a Carol Pearsonová, napsali knížku The Hero and the Outlaw, už vyšla i v češtině, jmenuje se Hrdina a odpadlík, myslím, že to vydalo Bizbooks v Brně, docela solidním překladu. A tady ta knížka vlastně říká, že v době, kdy při nejmenším západní společnosti existuje totální přebytek všeho, že je to společnost, která spíš než nedostatkem trpí nadbytkem, trpí tím, že není možný si už rozumně vybrat mezi 30 balenými vodami nebo 50 značkami aut. Takže důvod, proč lidi věci kupují a proč mají nějaký vztah ke značkám, je ten, že ty značky představují nějaký smysl, nějaký význam, že to je to, co v podstatě na značkách kupujeme. Margaret Marková a Carol Pearsonová vyvinuli takovýhle grid, který se tomu Jungovu trošku podobá. A na něj umístili těchto 12 univerzálních příběhů, kde každý z nich vyjadřuje nějaké poslání, nějaký životní program. A oni tvrdí, že pokud se značky jsou schopni propojit s některým z těchto důležitých příběhů, takže vlastně najdou zkratku a najdou velice, velice spolehlivý a velice přehledný a efektivní nástroj k řízení toho smyslu. Oni uvádějí celou řadu příkladů značek, které to dělají dobře, které vyjádřují ten daný příběh a proto jsou tak oblíbené, proto jsou v čase konzistentní, proto lidem nějakým způsobem vstupují do srdce a jsou schopni je zaujmout. Když se na ten grid podíváte, těch 12 archetypů je organizováno na nějakých 4 vrcholech. Ty osy představují vlastně osy nějakých toho, jak je konstruované nějaké naše já, jeho potřeby. Vidíte, že ta vertikální osa je osa, kde na jedné straně je potřeba stability, je potřeba nějakého klidného, solidního místa, nějaké kotvy. Na opačném polu té osy je samozřejmě opačná potřeba vycházet ze své zóny komfortu, zkoušet nové věci, vydávat se do neznámých míst, dělat věci, které nás nějakým způsobem nutí rozšiřovat to svoje já. A pak ta osa horizontální, to je zase osa potřeb nějaké spolupatřičnosti, potřeba patřit někam, být součástí něčeho, a na druhé straně osa být něco, která představuje, na druhé straně pol, který představuje tu individuaci, čili potřebu být něco sám za sebe. Na každém z těch pólů jsou ty archetypy 3. Setkáte se s typologií, kde je těch archetypů 16, kde jich je 24, kde jich je 12. To je spíš otázka interpretace. Nám se osvědčil tenhle ten nástroj, který používáme. A používáme ho několika způsoby. Ten první je diagnostický. Když začínáme pracovat pro klienta, tak často děláme to, že když sedí v zasedačce představenstvo té firmy, tak ukážeme tady ten jednoduchý obrázek, třeba jen bez těch značek, a rozdáme takové ty žluté lepící papírky, každému třeba 3, a požádáme je, aby prostřednictvím těch papírků zahlasovali pro příběh, o kterém si myslí, že nejlépe vystihuje jejich firmu. Bez toho, aby jsme cokoliv k tomu vysvětlovali, protože k tomu žádné příliš rozsáhlé vysvětlování není potřeba. Asi není potřeba nikomu vysvětlovat, o čem je příběh vládce, nebo o čem je příběh klauna, nebo o čem je příběh odpadlíka, nebo kouzelníka, o čem je příběh vědce, nebo mudrce.
Tenhle ten bezprostřední, ta bezprostřední diagnostika nám často odhalí několik věcí. Jednak nám odhalí to, že uvnitř firmy třeba existuje pramálo schody na tom, jak vypadá jejich vnitřní příběh, co vlastně je to, co tu firmu zevnitř inspiruje, co je to, co je ten příběh, který ta firma prožívá, který má být základem toho jejího podnikání. Pak taky zjistíme, když se o tom dál bavíme, že důvody, proč ty lidi hlasovali pro ten či onen archetyp, jsou spíš důvody jejich osobní. To znamená, že je to spíš jejich projekce do toho, co v té firmě chtějí dosáhnout. Takže když sedíte s nějakým startupem, který po 4 letech to dotáhl na 400 hlavou firmu a z garáže prostě to dotáhl do business centra a pracuje pro velký klienty, tak v 90% případů se všichni budou umísťovat k tomu archetypu toho hrdiny. A když se jich ptám proč, tak se postaví pan ředitel. Tak pojďte se, pan Rybnák, vy si neumíte představit, co jsme my museli za ty 4 roky projít. My jsme to z garáže dotáhli až sem. My jsme přišli o zdraví, prostě o rodiny, věnovali jsme tomu volný čas, věnovali jsme tomu všechno. My jsme ty hrdinové, kteří prostě jdou do boje a mají tu misi a my to zvládneme a my to dokážeme. Nebo když pracujeme s neziskovkami, všechny neziskovky se vidí tady. Ptáme se, jaký je váš příběh. A my říkáme, my pomáháme, takže my jsme pečovatel. No, my jsme ten caregiver. My pomáháme, to je naše poslání. Nebo když se bavíte s lidmi, kteří vyrábějí pivo, tak se všichni vidí tady. Říkají, pivo to je nápoj, který lidi pijou, když se jdou bavit, že jo, to je takový ten, v angličtině se tomu říkáte social lubricant, to je to něco, co propadává ty vztahy, lidi se díky tomu baví, o čem jiné může být pivo. Kromě toho, že ten nástroj můžeme použít takto diagnosticky, čili vynést ten stávající stav v té firmě, tak ho můžeme použít strategicky, to znamená, že můžeme pomoct tomu klientovi si představit, kde by spíš měl být, než kde je. Čili co by měl být ten příběh, který chce na trh dostat. Protože jestliže všechny piva se vidí tady, v poloze toho klauna, který má lidi bavit, je otázka, jestli chcete přijít na trh se 16. pivem, který prodává ten samý příběh. Jestli chcete být další pivo, které bude mít v tom reklamním primetimeu před televizními novinami tu reklamu o tom, jak chlapci někam jdou a dají si pivo a je jim tam fajn a baví se a poslouchají toho muziku a poplácávají se po rameni. A nebo jestli nechcete, jak se to třeba povedlo panu Bernardovi, vyprávět úplně jiný příběh o pivu, který může být příběhem toho jeho vzdoru, jo, kde on vypráví ten příběh toho vyhnance, toho vyděděnce, který říká, já to mám úplně jinak. Já jsem vyzval na souboj Europivo, a já ho dělám jinak, já ho dělám po svém, prostě bojuju proti těm velikánům, je to ten příběh toho Davida a Goliáše a dělá to pivo jinak. To je jeho strategické rozhodnutí. Nebo když se bavíte s neziskovkami a děláte třeba pro neziskovku, která se jmenuje, myslím, Rozkoš bez rizika, což je, znáte, setkali jste se s tím, jsou holky, co mají sanitky, myslím, že 2 dneska, a vlastně umějí dělat rychlou diagnostiku HIV, jo, HIV, takže holkám, co jsou na ulici, jsou schopni prostě tam přímo na místě nabídnout test na AIDS a říct jim, jak na tom jsou. Kde na první pohled je to příběh někoho, kdo o někoho pečuje. Důležité je to, že se z takového příběhu vytrácí to uživatelské hledisko. Jde totiž o to, že Rozkoš bez rizika primárně není značka, kterou by si uživatelky měly spojovat s péčí, ale měly by si ji spojovat s tím, že můžou fungovat. Ty holky nechtějí být zachráněny, oni chtějí fungovat. Důvod, proč jim děláte ten test, není, abyste je zachránili od života na ulici, ale abyste jim umožnili to dělat ještě chvíli, bez toho, že by umřeli. Čili ten archetyp, který oni nabízí, je ten archetyp toho hrdiny, který má poslání, který ví, proč to dělá. A to je příběh, do kterého chcete toho uživatele pozvat. Čili stejně tak jako panu řediteli ze startupu, který to dotáhl z garáže do business centra, říkáme, že váš příběh hrdiny je sice fajn, o tom, že jste to někam dotáhli, otázka je, jestli to zajímá vaše klienty.
Jestli váš příběh hrdiny zaujme euro, to už neexistuje, O2 nebo českou spořitelnu, které budete prodávat nějaké robustné softwarové řešení. Možná, že příběh hrdiny není to, co si ta spořitelna chce koupit. Možná naopak hledá způsob, jak zavést ve firmě pořádek, jak zavést systém a tudíž bude daleko rozumnější a perspektivnější pracovat s tím archetypem vládce, jehož posláním je dávat světu řád. Čili to jsou všechno vrstvy, v kterých můžete s archetypy pracovat, můžete s nimi pracovat jako s diagnostickým nástrojem, můžete s nimi pracovat jako s nástrojem strategickým. V zásadě totiž platí, že naše práce na značce má tyhle ty fáze. My když přicházíme ke klientovi, tak se ho ptáme na jeho diagnózu. Ptáme se na to, jak na tom je. Děláme takový rentgenový snímek té firmy, takový snapshot, který můžete někdy říkat image, nebo takový populární anglický slovo v češtině, obraz. Vlastně děláme otisk té značky dnes, aktuálně, v tom stávajícím stavu. Ptáme se, jak na tom ta značka je. Třeba prostřednictvím archetypů, prostřednictvím výzkumu, který se ptá třeba na viditelnost té značky, na její velikost, na její váhu. Potom stejně důležitá fáze je, že si musíme spolu s tím klientem představit, jak má ta značka ideálně vypadat. Tomu taky někdy říkáme identita, čili musíme si společně s tím představit, kde by měly být, vzhledem k tomu, kde je trh, kde jsou potřeby klienta. To je ten ideální scénář, jo? To je ta utopie značky. To tam dneska nejsme, tam chceme být. A vlastně naší prací je potom překlenout tady tu vzdálenost, ať už prostřednictvím designu, komunikace, inovací a tak dále. My se budeme v tom zadání, na kterém budeme pracovat od zítřka, věnovat obou těm fázím. Budeme se věnovat tomu, jak diagnostikovat aktuální stav, jak si představit ten ideální stav, ke kterému bychom i prostřednictvím designu měli dospět. Teď jsem to tady uváděl jenom proto, abych vysvětlil, že archetypy můžeme použít jako jeden z možných diagnostických i strategických nástrojů, proto aby jsme zmapovali současný stav značky a její ideální podobu. Já bych se chtěl s vámi podívat na těch 12 archetypů trošku podrobněji, protože s nimi budeme v celém tom workshopu ve skupinách pracovat. A chtěl bych, aby vám to přešlo do krve. Já mám s tím jako Slovák problémy. Pře a pro mi ještě dělá vždycky, ještě po těch 20 letech měla velký problém. Čili pojďme se podívat na těch 12 archetypů, podívat se na to, kde se vzali, co to znamená na úrovni toho vyprávění, o jaké příběhy jde, protože budeme používat při designování té ideální podoby značky. To je to, co děláme s Lumírem, když přijde zadání. My se mimo jiné snažíme zorientovat v tom, jaký příběh má ten design vyjadřovat. Jo, jestli to má být příběh o jednom z nás a musí tudíž vyjadřovat tu kulturu té rovnosti, jo, to musí mít ten demokratický étos toho, že se všichni podílíme na něčem společně, nebo jestli to má být vládcovská značka, má mluvit o pořádku, o řádu, nebo to má být značka třeba toho vědění, jo, toho mudrce a má tudíž hodně stát třeba na informacích. Jo, čili to jsou ty, říkám to správně, prošli jsme tím několikrát. Je to jazyk, který může sdílet člověk, jako jsem já, s člověkem, jako je Lumír. Můžeme překlenout tu propast mezi někým, kdo píše strategii a tím, kdo dělá design. Můžeme se shodnout na společném slovníku i s tím klientem a můžeme to zadání vyjádřit nějak tak, aby jsme mu rozuměli všichni, aby jsme to byli schopni dělat. Já mám vždycky každý z těch archetypů ilustrovaný na několika příkladech, protože archetypy najdeme všude, nejenom v reklamě nebo v designu, ale najdeme to, jak jsem říkal, v populární kultuře, ve filmech. To je výhoda archetypu, že když se rozhodnete pro archetyp, který má vaši značku reprezentovat, nejste takovou tou obětí toho sloganu. Můžete se často setkat s názorem, že u značky je důležité přijít na její jednoslovní vyjádření nebo na nějaký zkratkovitý slogan, který pak musíte lepit všude dlouhá léta, abyste tu značku s něčím spojili. Ten problém tohoto reklamního stereotypu je, že
že to formální vyjádření v tom sloganu nebo v něčem podobném nemusí vždycky odpovídat dané situaci. Zatímco když začnete archetypem, ne stereotypem, tak máte milion způsobů, jak ten archetyp odvyprávět. Jak odvyprávět příběh o milenci, jehož základní potřebou je milovat a být milován, můžete odvyprávět tak, jak to dělá McDonald's v tom I'm Loving It, nebo můžete to odvyprávět v té cukrkandlové podobě tady té značky, kterou určitě znáte, že jo, to jsou ty bombony bílé, ta reklama je taková ta, jak ona tam tančí nebo něco, že je v bílém a dostane bílé růže a pak je v bílém interiéru a on přijede za ní a asi na bílém koni a je to všechno bílé. A nebo to Máchův máj, to je taky příběh o lásce, že jo, v určité podobě, nebo tady třeba najdete ten příběh v té tvorbě třeba pre Rafaelitu, který dělali tyhle ty zasněné obrázky těch slečen na těch lodičkách s těmi rusými vlasy. Nebo Hallmark, značka, která prodává příběh o té blízkosti, o té intimitě jako příběh těchto těch pohledů, které jsou designované s láskou. Čili to je všechno v tom archetypu milence obsaženo. Čili je-li vaše značka ze světa, kde jde o intimitu, smyslovost, blízkost, tak nejspíš stojí za to, abyste přemýšleli o možnosti spojit se s archetypem milence. Já mám připravenou vždycky ukázku nějaké komerční komunikace, reklamy. To není nutně proto, že bychom tu reklamu nakonec tvořili, ale chtěl jsem vám ukázat, že to funguje vlastně napříč žánry, nejenom v designu, ale například i v komunikaci. Když se rozhodnete pro nějaký archetyp, je, že si představíte svoji značku v nějakém příběhu, který už existuje. Takže pokud si umíte vaši značku představit v tomhle filmu, tak je vaše značka milenecká. Je to značka, která je spojená s příběhem milence. Na tom samém pólu té spolupatřičnosti sedí archetyp jednoho z nás. Jehož posláním je být jako všichni ostatní. Na tom není nic špatného, to je archetyp, který je v tom českém kulturním prostředí extrémně aktivní, to je extrémně silný. Je to archetyp, který souvisí právě s potřebou nevyvyšovat se, být si vědom toho, odkud člověk přichází. Je to archetyp, který je typický pro společnosti, které jsou takové meritokratické, jo, prostě, které nemají rádi slovo elita, jo, nemají rádi to, ty rozdíly. Je to dokonce něco, co najdete třeba velmi intenzivně teď v komunikaci politických stran před volbami. Je to archetyp, který používá celá řada z nich, kde se snaží působit jako ti z lidu, jako ti, kdo nám rozumí, kdo vyšli z nás a tudíž nám můžou nejlépe vládnout. Stejně tak jako král Miloslav, že jo, v té pohádce, kde se předpokládá, že král by měl vyprávět příběh o vládnutí, že jo, že by to mělo být o jeho dědičných a svatých předpokladech pro to, aby ovládal zemi. Ale král Miloslav je tak oblíbený, že jo, ta země dobrého krále Miloslava je právě proto taková dobrá,
že král Miloslav si na nic nehraje, že se tváří, že je jedním z nás, že on dokonce je schopen na sebe obléknout ty špinavé uhlířské hadry a díky tomu je tak oblíbený, díky tomu je to ten někdo, komu můžeme věřit. Ten archetyp je hodně aktivní třeba v Čapkovi, ve všech těch jeho knížkách o dášeňkách, o zahradníkově roku, o té malé perspektivě. Čili pokud je vaše značka něco jako Škodovka, je pro každého, má ten étos toho, té lidovosti, tak v tom případě, nebo má pracovat s pocitem, že všichni jsme v podstatě na tom stejně, tak je to značka jednoho z nás. Tady je příklad komunikace. Telekom. Tak, třetím archetypem na tom samém pólu je archetyp klauna. Je to příběh o někom, kdo se chce bavit a sám být baven. Vlastně zábava je ta primární hodnota u tohohle archetypu. Jako, jestli si pamatujete tu sérii reklam s Bobem a Davem na Budvar, ty dva britští klauni, takový voskovec s Verichem vlastně, britští, kteří přišli do Čech za pivem a zřejmě i za zábavou a tak nějak glosujou to, co vidí. Všude tam, kde je aktivní tenhle ten archetyp zábavy primárně, ať je to třeba Club Med jako značka cestovní kanceláře nebo to pivo, všude tam to dává smysl. Kanadské pivo, my jsme za těch 20 let dělali asi pro 7 českých pivních značek a je několik důvodů, proč tahle reklama v životě nemůže vzniknout v Čechách. Jako v pivní velmoci jsme pořád první teda celosvětově, máme 167 litrů ročně na hlavu, včetně
čerstvě narozených dětí. Takže v tomhle jsme nepřekonatelní. Ale u nás to nemůže vzniknout, protože ten náš komunikační trh trpí tím, čemu já říkám nemoc doslovnosti. Jo, naši čeští klienti vyžadují, aby reklama věrně reprezentovala realitu. Nebo značka, nebo design. Klient není schopen rozlišit mezi vyprávěním o značce a tím výrobkem. Není schopen rozlišit mezi designem, který na něco ukazuje, a tím, že design má něčím být, jestli se nevyjadřuju příliš komplikovaně. Ta doslovnost spočívá v tom, že když byste tohle předvedli v Plzni, nebo já nevím, v Radegastu, nebo v Krušovicích, tak byste se setkali s takovýma rozpočitejma pohledama, jako naznačujete, že to pití našeho piva vede k agresivitě, a naznačujete, že pod vlivem našeho piva tady lidi ničí interiér, nebo a márně budete vysvětlovat, že tohle je vyprávění, tohle je film, stejně tak jako logo není ta věc, to je vyprávění o té věci, tak stejně tak jako není povinností vyprávění reprezentovat tu realitu jedna k jedné. Vy netočíte dokument o tom, jak lidi pijou pivo, stejně tak jako netočíte neděláte ikonu vašeho výrobku, jo, která bude pak sedět na ploše obrazovky, ale vytváříte značku. To je ten problém s tou doslovností, který se do toho často vkrádá. Pro nás je to důležité poučení v tom smyslu, že ta reprezentace, kterou budeme pak nějakým způsobem konstruovat v té značce, v té praktické části, nemá být doslovnou citací toho něčeho. Nemusí být doslovnou reprezentací toho něčeho. Jo, když děláme logo pro město Plzeň, tak nemusí tam v logu pro město Plzeň být krígl piva. Jako, že jo, může tam být něco jiného, ale ta reprezentace nemusí být nikdy takhle doslovná, takhle nápodobná. Teď se přesuneme na ten severní pól toho gridu, kde sedí ty tři archetypy, které souvisí s naší potřebou dělat něco neobvyklého, nebezpečného, dělat něco, co nás stojí víc energie než obvykle. Tam najdeme tři archetypy. Prvním z nich je archetyp hrdiny. Pokud vaše značka posouvá limity možného, nebo je o tom dosáhnout něčeho, nebo je o tom mít poslání, jo, něco dělat zvláštní a vědět, že to často vyžaduje oběti, vyžaduje to prostě námahu, potom je to značka heroická. Že jo, na té úrovni těch legendárních příběhů je to třeba příběh Prometea, že jo, který přinesl lidem oheň, protože ho někde ukradl, nebo další celá řada hrdinských příběhů, které znáte. Vybral jsem tuhle ukázku i proto, že ono se může zdát, že každý ten archetyp vyžaduje určitý žánrový přístup. A tak by se mohlo zdát, že příběh o hrdinovi se dá vyprávět jenom vážně. Jo, že příběh o hrdinovi se dá opravdu převyprávět jenom jako příběh někoho ve stříbrné zbroji, který jde zabít draka, nebo Nike, že jo, celá ta série těch,
inzerátu těch atletů, kteří prostě, nebo třeba postižených atletů, oni měli sérii s tím, jak lidi, kteří přes svůj fyzický handicap jsou schopni toho výkonu. Ale stejně důležitou roli při dlouhodobém vyprávění toho příběhu má schopnost třeba ten archetyp vidět i nevážně, prostě dramatizovat jiné jeho aspekty, mluvit o jiných než těch úplně zjevných motivech, které s tím archetypem souvisí. Tak, velmi zajímavý archetyp na tom pólu, který je svým způsobem opakem toho hrdiny, je archetyp člověka z okraje společnosti, nebo vyděděnce, vyhnance, odpadlíka. A pokud vaše značka přišla na svět proto, aby rušila řád, aby vyzvala na souboj všechny středostavovské normy chování, nebo já nevím, obvyklé způsoby toho, jak se něco dělá, potom tady máte značku odpadlickou. Jo, jako Harley Davidson, což je značka, která dlouhodobě prodává tenhle, a velmi úspěšně prodává tenhle ten příběh, který se narodil na okraji společnosti, fyzicky, skutečně odtamtaď pochází, ale dnes s ním nemá už vůbec nic společného. Dnes je 80% zákazníků téhleté značky z řad lidí z vyšší střední třídy, kteří si pořídí Harley nikoli proto, že by chtěli být členy Hells Angels, nebo znásilňovat nezletilé dívky, nebo nosit u sebe střelné zbraně, ale protože potřebují prožívat tenhle příběh jako pandán, jako protiváhu něčeho, v čem fungují. Pak výsledkem jsou ty, teď už na to je teda zima, ale jestli jste to zachytili, tak vždycky v pátek, aspoň u nás je to vždycky kolem Prahy vidět, jak se v pátek odpoledne otevřou ty silnice a tam vyrolují ty manažeři, co přes týden chodí, že jo, v těch Armani Suits, a v pátek vyrolují rukávy, tam se jim objeví ty kérky, že oni sednou na ty Harley a teď jako jedou tou spanilou jízdou prostě tou krajinou. Je to o tom, že si kupují společně s tím výrobkem nějaký příběh, jehož součástí se potřebují cítit. Technologicky ty motorky nejsou na výši, mají neustále, ještě i dnes mají obrovský problém s poruchovostí. Říká se, že člověk, který má Harley, musí strávit stejnou dobu ležením pod tou motorkou, jako ježděním na té motorce, na čemž je kus pravdy. Ale to, co si kupujete, není žádná technologická superiorita, kupujete si ten příběh té značky. Takže pokud vaše značka zapadne do filmu Přelet nad kukačím hnízdem, tak je to značka vyhnanecká. Posledním, třetím archetypem na tomhle pólu je archetyp kouzelníka. Ten je vyhrazen pro značky, jejichž posláním je něco magicky proměňovat. Značka, která má tohleto v poslání, tak je značkou kouzelnickou. Ať je to technologie, nebo je to platební nástroj jako tenhle, nebo je to obyčejný čistící prostředek, jako třeba Mr. Proper. Pokud má nějaké magické propriety, tak je vhodné zvážit tady ten příběh. Často, a tím se dostáváme k těm emocím, o kterých tady už padlo slovo dvě, často je tenhle ten příběh vyhrazen právě pro značky, které nechtějí oslovit nějakou konkrétní utilitou, ale které chtějí oslovit právě tím, že vám otevřou okno do nějakého magického světa. Proto se třeba často používají v kosmetickém průmyslu. A tady je příklad jedné z nich. Sea,
Myslím, že pro vás jako pro designer je to strašně důležitá, důležitý zjištění, že i tak neuchopitelná věc, jako je nějaká magická proměna, je vlastně součástí nějakého systému, kde se s tím dá pracovat. Jo? Tendence některých designerů, s kterými jsem se setkal, je vlastně zavřít celou tu designerskou disciplínu do toho světa té magie. Jo? Vlastně, jako kdyby ten designer říkal, jako můžete dál, ale jenom v případě, že přijmete tu hru na to, že co se tady odehrává, je magie. Můžete sem, ale podepište mi tady papír, že jste si vědomi toho, že tohle je alchymistická dílna, kde se dějou věci, kterým úplně nebudete rozumět, ale které jsou skvělé, protože já vám to říkám. To je, jistě uznáte, problematický pohled, který toho klienta diskvalifikuje, který ho vynechává z té konverzace. Ale když bude tenhle příběh na místě, když bude na místě použít tady ten archetyp pro stvárnění nějakého příslibu značky, protože je to třeba značka, která zprostředkuje tuhle magic, tohleto kouzlo, pak je to v pořádku, ale musíte vědět, že to je vědomá volba, ten klient musí vědět, že to je vědomá volba, musíte vědět, že budete výrazové prostředky čerpat tady z toho příběhu a proč. Jo, musíte vědět, proč to tak... Prosím? Přesvědčit toho klienta. No, ono ani nejde o přesvědčování, v tomhle případě opravdu stačí ho zorientovat a jakoby pozvat ho do toho příběhu. Jo? Výhoda tohoto systému je, že tady nikoho nepřesvědčujete. Tady to není o tom, já si myslím, že. Ale tady je výhoda těch strategických pomůcek je v tom, že se bavíte o čemsi, co už má legitimitu samo o sobě. To jste nevymysleli vy, to vymyslela Marková a Pearsonová. Je to systém, který je s úspěchem používán po celém světě, používají ho velké korporace, malé firmy, nemocnice, školy, vlastně spousta, a bavíte se jakoby o něčem, co má už platnost. Jo, není to z vás, to má tu velkou výhodu. Dostáváme se k třetímu pólu, což je pól té individuace. Tam jsou tři archetypy, které souvisí s nějakým naším identitním projektem. Souvisí s tím, jak se stát něčím sám za sebe. Jo, jak najít to svoje osobní poslání. To jsou archetypy, které jsou dnes v naší západní civilizaci velmi frekventované, protože se zdá, že už všechno máme a že to, na čem teď spousta lidí pracuje a co jim ještě chybí, je to já. Jo, nějak dotvořit to svoje já, něčím se stát, být něčím sám za sebe. Tím prvním archetypem je archetyp nevinnosti, neviňátka. A je to příběh o někom, kdo touží najít to ideální místo. Protože ví, že takové ideální místo existuje, byť by to byl jenom ten ráj, z kterého jsme byli vyhnáni. Pokud je tenhle ten archetyp aktivní ve vaší značce, tak vaše značka je vlastně utopická. Kreslí obraz nějakého ideálního světa. Jako třeba Google, který třeba výrazově, já nevím, jestli vám to připomíná logo technologické společnosti, mě to spíš připomínalo vždycky logo dětského koutku. A asi z dobrých důvodů, asi proto, že Google byl ten, kdo řekl, toho velkého, složitého internetu se nemusíte bát, protože jsme ho pro vás zjednodušili na ten jeden řádek, kde najdete úplně všechno. A navíc ten Brin s tím pagem, prej si dali takové osobní heslo, do no evil, jo, nedělej zlo, no, prej, když začali podnikat, že to je něco, co je jakoby táhne. Je to vlastně takové duo idealistů, který se pustili do toho podnikání z ušlechtilých důvodů. A proto nám vůbec nevadí jim poskytovat všechny ty údaje, které jim dáváme tím, že používáme Gmail a kalendáře a geolokační služby, protože s našimi daty se nikdy nic špatného nestane, protože Brin a Page nikdy nic špatného neudělají. A jiným případem značky, která velmi intenzivně pracuje s tím archetypem, je třeba Coca-Cola jako ikonická americká značka, protože pokud mají i státy svoje archetypy, tak nepochybně tím základním archetypem z Ameriky nebo respektive států
je archetyp ideálního místa, toho ráje, že jo. Amerika byla vytvořena jako utopický projekt lidí, kteří opustili starý kontinent a šli vybudovat něco, co bude podle nich správně, podle těch jejich zásad. Byli ochotni proto obětovat ledascos. Nevím, jestli to víte, ale prvních pár desítek let těch kolonistů v Americe rozhodně nebylo hezkých, že jo? Oni okupovali tam tu část země kolem Penobscotu, kde byly močály, kde byla malárie, cholera, a ty indiáni, kteří se tam občas vyskytli, tak si ťukali na čelo a říkali, tak si to nechte. Nevím, co tady jako chcete, co tady čekáte. Pak samozřejmě pro tenhle ten cíl celá řada těch indiánů umřela, nicméně pořád ta Amerika stojí jako politický projekt na archetypu nevinnosti, toho ideálního místa, které můžeme společně vybudovat. Proto i velké americké značky jako Coca-Cola využívají tenhle ten archetyp, mluví o jednoduchých věcech, o tom, že jsme všichni bratři, že se všichni máme pořád usmívat, že jsme pořád mladí, že je to happy clappy, čili všechny tyhle ty příběhy se potkávají v archetypu nevinnosti. Tady je konkurenční kola, která to ale dělá úplně stejně jako ta jedna druhá. Takže verze Pepsi-Coly, verze nevinnosti Pepsi-Coly je verze toho dítěte, že jo, které navíc v tom mafiánském světě, v té New Jersey, v té italské restauraci vynikne ještě víc. My jsme pracovali 7 let pro Kofolu, která je číslo 1 na českém trhu, na slovenském. Až potom je Coca-Cola, až potom je Pepsi-Cola, ještě s dlouhým odstupem. A Kofola používá úplně stejný recept pro svoji značku. Ale je daleko úspěšnější proto, že Kofola se může opřít o obrovskou zásobárnu té kulturní reference toho ideálního světa, ke kterému odkazuje. Kofola odkazuje k době, kdy jsme byli mladí, kdy všechno bylo jednodušší, kdy nějaký pán v výzkumném ústavu vymyslel lásku, kdy jsme chodili na základku, kdy jsme se chodili koupat na nějakou pískovnu někam. Prosím? První pusa, přesně tak. A protože jsou to věci, které se nás týkají daleko hlouběji než ten americký ideální svět, kde jezdí ten Santa Claus v tom vysvíceným kamionu, nebo kdy mají lidi k sobě blízko a dávají si spolu Coca-Colu. Proto je Kofola daleko úspěšnější, protože má tu kulturní referenci, která tenhle ten svět dělá přítomnější, dělá živější, dělá srozumitelnější. To je docela zajímavé, protože já jsem pracoval 2 roky pro Coca-Colu. Vlastně tvoje práce bylo přesně to, čemu my jsme čelili. V Coca-Cole seděli... Hele, dobrý. S rukama, prostě hlava v rukách, říkali, co my máme udělat, abychom prostě byli tak úspěšně jako Coca-Cole. A můžu vám říct, že to šlo poznat už jenom při vstupu do Coca-Cole. V tom prostě je ten velký rozdíl. Lidé, jak si tam pracovali, jak přemýšleli, jak to měli celé připravené, v tom je jenom třeba rozdíl. A je to taky značka. Druhým archetypem na tom polu individuace je archetyp hledače. Někoho, kdo je na cestě, a ta cesta samotná je cíl. Čiže jestli jste četli třeba Kerouaka, nebo jste koukali na nějaký road movies, jako Easy Rider, to jsou všechno příběhy, které mají v jádru ten archetyp toho hledače, toho někoho, kdo je stále on the road. Jo, a jeho smyslem není něco najít, ale neustále v té cestě pokračovat. Je to archetyp,
který má mimochodem na svědomí vznik celé jedné kategorie automobilů, SUV se jim říká. To jsou ty čtyřkolky, v kterých ti manažeři jezdí z jedné klimatizované garáže doma do druhé klimatizované garáže v business centru, kde pracují, po silnicích první třídy a nikdy se nikam jinam nepodívají, že jo? Ale jde o to vědomí, že by mohli. Z těchto aut se podívá do terénu možná 3% lidí, kteří ho mají kdykoliv od bláta nebo se s ním vydali někam jinam. Ale je to ten příběh, který říká, já jsem objevitel, který může, jo, který může být, kdyby chtěl. Jo, je to v tom velmi intenzivně obsaženo. Reklama je v noci, není moc dobře vidět. Příběh o cestě. Třetím a posledním archetypem na tomhle pólu je archetyp mudrce, vědce, profesora, teoretika. Ty archetypy mají spoustu názvů. Ty, které tam máme, ty nejsou nijak závazný, můžete si je klidně nazvat, jak chcete. Ale v tomhletom archetypu jde v zásadě o to, že jeho posláním je shromažďovat vědění. Ať je to vědění třeba vysoké, jo, typu nějaké prestižní vysoké školy, nebo třeba nízké, jako v případě receptáře, to poslání je stejné. Shromažďovat vědění a nějakým způsobem dávat smysl životu přes to vědění. Jo, čili je-li vaše značka primárně o tom, že nabízí nebo shromažďuje, katalogizuje, prodává, obchoduje s věděním, potom je pro vás archetyp tohohle toho mudrce tím, co byste měli rozhodně zvažovat. Něco pro architekty. Byť tam nebyli žádní uživatelé, ale tohle je to, co by designér měl dělat s tím, co designuje. Měl by to zažít na vlastní kůži. Tak, a poslední pól je pól stability. Je to ten pól, kde rozhoduje to, co se lze opřít, co se lze spolehnout a není překvapivé, že prvním archetypem na tomhle polu je archetyp vládce. Jeho posláním je přinášet do světa strukturu, říkat, co je správně, co je špatně, zorientovat vás, poslat vás buď vpravo nebo vlevo,
jo, dává světu řád. Velké značky jako IBM nebo American Express, Mercedes-Benz, to jsou všechno značky, v jejich kódu, v jejich DNA té značky je systém. Jo? Ať už systém technologický nebo třeba společenský, protože American Express je něco, čím zejména Golden American Express, je něco, čím říkáte, kam patříte v té společnosti. Nebo Mercedes-Benz, což je značka pro lidi, kteří vládnou. U tohohle archetypu stojí za to se přistavit, podobně jako jsme se přistavili u toho archetypu jednoho z nás, protože tohle je archetyp, s kterým je v našich zeměpisných šířkách velký problém. Protože my jsme dlouho vlastně znali jenom stín tohohle toho archetypu. Každý z těch příběhů má svoji pozitivní a negativní stránku. Tak pozitivní stránkou toho mileneckého archetypu je ta blízkost, je ta intimita. Negativní stránkou je to utápění se v těch emocích. Že jo? Pozitivní stránkou toho archetypu mudrce je to praktické, užitečné vědění. Stínem tohoto je to plané teoretizování, stejně tak jako stínem vládce je tyran. Pro nás vládce rovná se tyran. Pro nás někdo, kdo chce zavést řád a strukturu, rovná se někdo, kdo je primárně podezřelý z toho, že nás chce ovládat, že nám chce brát svobodu. Ten odpor k institucionalizaci čehokoliv je u nás obrovský. A proto s tímhle archetypem je potřeba v našich podmínkách nakládat velmi opatrně. Ale podobně jako u toho archetypu hrdiny, ani tady není potřeba to brát smrtelně vážně. My pracujeme pro celou řadu IT firem, které logicky s tím archetypem vládce pracují. Když třeba prodáváte nějaký drahý firemní systém, třeba na firemní procesy, tak v zásadě jde o to, že chcete mít ve věcech pořádek. Čili je logický, že to je ten archetyp, který chcete prodávat. Jak uvidíte, v případě firmy EDS dá se to dělat i docela vtipně. Big Cat is probably about the toughest thing I think other than that. I got this one this morning, right here. And if you look at his face, they just ripped to shreds, you know? You see the movies, you hear the stories, it's... I'm living a dream. Not everyone can do what we do. I wouldn't do nothing else. It ain't an easy job, but when you bring a herd into town and you aim off the one of them, they ain't feeling like in the world. Managing the complexities of e-business. Tam byste si představili něco jiného než příběh o tom, jak někdo pase kočky. Tak, a předposledním příběhem v tom systému 12 archetypů, který je tady pro vás k použití a který si vyzkoušíme v praxi u zadání, které vás čekají od zítřka, je příběh pečovatele. Tady bych chtěl ještě znovu připomenout to, že když budeme přemýšlet o tom, jaký archetyp v designu využít, nejde až tak primárně o naše pocity nebo o to, jak my se chceme do té značky investovat, ale je to příběh, do kterého byste chtěli pozvat vaše zákazníky. Čili pokud nejde jenom o to, že vaše firma o zákazníky pečuje. Jo, to je často, když máme to cvičení, jak jsem na to upozorňoval na začátku, když sedíme s celou firmou pohromadě a hlasujeme za některý z těch archetypů, tak vždycky paní z HR nalepí papírek dole a řekne péče, protože my pečujeme o naše zaměstnance, my pečujeme, to je ten pečovat, nebo account manageri to často říkají, my pečujeme, to je přece to, co děláme. To ale asi dělá každá firma. Důležité je to, že ten archetyp na úrovni značky chcete použít jenom v případě, že opravdu intenzivně souvisí s motivem péče i pro toho klienta. Jako je třeba příklad Nivei, značky, která nejenom, že pečuje, ale je i prostředkem, kterým my pečujeme o ostatní, nebo ten Johnson & Johnson tam třeba patří. Jo, my taky pro Niveu vlastně pracujeme roky a je to značka, která s tím
s tím archetypem péče jako pracuje přes 100 let a dělá to velmi konzistentně a dělá to docela dobře. A pro krátkost času už přeskočím na poslední, kterým je archetyp tvůrce, který se vás bezprostředně všech týká. A je docela zajímavý, nebo pro někoho z vás to může být i trošku matoucí, že ten archetyp sedí tam dole, na tom pólu té stability. Dobře, když si tak nějak intuitivně představíte příběh tvůrce, tak je to ten někdo nespoutaný, ten někdo, kdo vytváří, kdo je kreativní, ohňostroj nápadů, rozhodně si ho nepředstavujete na pólu stability. Nicméně, ten původní význam toho příběhu tvůrce je význam tvůrce jako boha, jako stvořitele. Je to někdo, kdo nejenom, že věcem dává řád, ale někdo, kdo je vymyslí tak, aby dávali smysl. Což je podle mě strašně produktivní perspektiva pro designéra, který si musí uvědomit, že má určitý závazek vůči tomu, co dělá. Že tím, co dělá, nejenom, že vyjadřuje sebe a nejenom, že se je schopen položit do toho proudu, toho vytváření, do toho ohňostroje myšlenek, ale že vlastně tím svým jakoby zakladatelským božským gestem vytváří svět, který buď bude dávat smysl, bude fungovat, nebo nebude fungovat. Jo, je to jako kdyby Pán Bůh na ten sedmý den, když odpočíval, se na to podíval a řekl, hej, to je úplně nesmysl. Znovu. Je to archetyp, který bytostně o stabilitě a o systému je. Stejně jako tahle značka, jejíž příklad jsem si připravil na konec. Té poslední ukázky bych chtěl ještě zdůraznit, že ten archetyp funguje dobře a je nejproduktivnější, když najde svůj výraz nejenom v designu, ale v celém business modelu té firmy. Vy jako designéři se musíte velmi nekompromisně ptát po tom, jestli to, pro co hledáte výraz, má i nějaký podklad v tom, co ta firma dělá. Vy nejste tady na to, abyste nakonec k té firmě přidali ten obal, abyste přidali tu poslední míli, ale vy musíte být schopni vyjádřit opravdu to, co ta firma skutečně dělá. IKEA by tak dobře nefungovala, pokud by ten archetyp toho tvůrce nepronikal celým jejím business modelem. IKEA se podařilo něco, co bylo v nábytkovém biznise nepředstavitelné. Podařilo se jim přinutit lidi, aby si přišli sami pro nábytek, který je nekvalitní, sami si ho odvezli, ještě si ho složili a pořád se tam vraceli pro nový. A to proto, že IKEA není postavená ani na kvalitě, ani na službách, ale je postavená na tom prožitku toho vytváření. Všichni tam musíme, všichni jsme tam byli a všichni tam chodíme proto, že chodíme přes ty pokojíčky a chceme vytvářet to prostředí. Koukáme na to, říkáme, hele, ty, to mi se nám tam, to se nám, to je skvělý nápad, hele. Chodíme do toho krámu, aby jsme si vytvářeli to svoje prostředí. No, proto je to tak levný, proto se to má často vyměňovat, protože v business modelu té IKEA je, že neustále nám pomáhá to prostředí nějak stvárňovat a proměňovat. Proto ten archetyp je nejproduktivnější a nejlepší, když funguje na mnoha úrovních. Čili závěrem, když budete designovat značku, a budete se bavit se svým klientem o jejím zadání, tak nesmíte opomenout se zeptat na to, co ta značka má znamenat. A jedním ze způsobů, jak se na to zeptat, jsou tyhle ty příběhy, které jsou dobře nazdílitelné, jsou sdílené kulturně, takže se v nich každý orientuje a musíte si položit ty základní otázky o tom, jestli vaše značka
je značkou hrdinskou, nebo je to značka o nějaké cestě od někud někam, nebo je to značka, která má přinést do světa řád, nebo jestli je to nějaká love story, nebo je to nějaký jiný z těch 12 archetypů, o kterých jsme tady mluvili. Vyzkoušíme si to, pustíme se do toho a teď myslím, že se máme pustit do oběda. Nechcete se na něco zeptat ještě před obědem? Jmenuje se to The Hero and the Outlaw, v angličtině napsala to Margaret Marková a Carol Pearsonová a v češtině to vyšlo jako Hrdina nebo Odpadlík. Design Camp, který byl součástí projektu LifeNet Designing, byl realizován v rámci operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a spolufinancován z Evropského sociálního fondu a státního rozpočtu České republiky.